Dobrý den, vítám vás v Horním Žukově, který je součástí obce Český Těšín v okrese Karviná. Připravili jsme pro vás rodinný dům typu bungalov o dispozici 3KK s možností vybudování dalších místností v podkroví. Zastavěná plocha domu je 128 metrů čtverečních, podlahová plocha 108 metrů čtverečních a k domu náleží zahrada o celkové výměře 1132 metrů čtverečních. Pokud vás naše nabídka zaujala, neváhejte nás kontaktovat. Veronika a Petr Bartošovi, Remax Deluxe, Brno.